Dovoluji si vás pozvat na výstavu Zlatý fond Národního muzea fotografie výběr 1. Do tohoto výběru bylo zařazeno 74 autorů, to znamená, je tady vystaveno 74 fotografií. Z celkového počtu fotografií Zlatého fondu, která obsahuje 220 autorů. Jsou zde zastoupeni jména, jako je Josef Koudelka, Dáša Hochová, Jan Reich, Honza Pohrybný, Ladislav Sitenský a další.